Jedem! Jedem! Ty zvuky jsou to úžasný. Hezky! No to je luxus. Co je na druhou stranu? Jdem přecházet, ty vole. Tak decentně. Ale tam je to lepší u toho koše. Ano. No teď je luxus. Dobrý, ne? Jo. Nastavuj a chci přibližovat. Hammer. Kožte nám někdo držku. Jo, žádná držka, to je o hovně. Ty vole, kohož to taky na píču. Vole, celkem jak to sestříháme těch držek, tam bude víc, podle mě. Ještě bude. 27 minut, to je dobrý. Tam stačí na poločas. Haha, to bude luxus. Pojď tam pro to, vole. Ještě fanoušky bych natočil trochu. Fanouši. A natočíme kotel? Jo, nefanděj. Fanděte! Kotel! Hej! Lemplové to jsou. Vůbec nefanděj, na hovno diváci. No dobrý, jsme zpátky. To musím dát přibližovat jenom, bude stačit možná, ne? Budeme přibližovat. Nebudeme to chodit. Spadlo. Spadlo. Pojď, mat! Jo! Ani hovno. Dobré. Jde mi to, viď? Jo. No tak, držku, ty vole. Jsi byla. Ale držku tam někdo hoďte, ať je to zajímavější. Jedinej Honza byl to. Náš malý Honzik jedinej, rozumnej. To hlavně klouže, bomonky, ty. To je debil, jsem to namotá záběru. To je ocas.